Promiň, holčičko, jsem správně ve světě lidí? To jste, pane. Té strýcovi vyčarodějovi není jen tak. Ježmarja. Zvlášť, když skončíte ve světě lidí. Upero Kororo, prosím, nová šedrovečerní pohádka o zamilovaném synovci čaroděje druhé kategorie. Chtěl koupit si těch čokolády srdíček a o mizerném policistovi, který střílí ptáky. Pánové, tragédie. No, to jdu. Lucie, postrachlum buraka. Na 4 večer na Prima Max.